Nahoru už tam půjdem. Zdravím všechny pokémonové šilence, jmenuji Holbička, já vám vidím dalšího videa z Pokémon Adventure, Kalos Adventure, společně s Matýskem a Firem, který tady bohužel se mnou nejsou. Čus. Nazdar. Ne, reálně tady se mnou jsou, akorát, jak bych to řekl, no, oni se sami zabili, takže, já, yeah, nazdar! Yes! Why are you doing to me? Why are you bullying me? To vás byl pomstu za včera, za minulé video. Tak, jsme tady konečně jsme se nějakým způsobem k sobě dostali. Vůbec jsme se právě nezabíjeli asi 10krát každýho. Ne, vůbec. Tak, a nyní vlastně bychom měli teda pokračovat, takže... jdeme pokračovat, protože ještě tady máme dvě cesty, které jsme neprošli, a to je tato. A tamhle stá, to... jakože, ty postraní, takže ty budeme muset dělat projít, jakoby, jo? Hmm. Takže jdeme asi tou vpravo prvně, já bych šel asi tou vpravo. Navíc tady na... Tam právě... čtrnáctky. Navíc tady právě, že nachází... spousta Pokémonů, který jakoby by vás taky mohli zajímat, že třeba tady ten Honič, jako jo, to je prostě duchovní a železný Pokémon. A hodně dobrý. Mm. A já jsem právě přemýšlel, jestli se mohl chytit, anebo ne. A nakonec jsem na to vykašlal. A rozhodl jsem se, že si chytnu Odyssey, ano. Rozhodl jsem se, že si chytnu Odyssey, protože to je travní Pokémon a mně to hrozně chybí travní Pokémon. Na to jsem zapomněl vám taky říct. Takže já se jdu chytit Odyssey s dovolením tady. Použiju... Lassy, Great Ball. Asi jsem ho mohl prvně nahitovat, co? Taky možnost. Tak to je ono. Tak nic, dobře. Tak nic. A já ho stejně mám, tak dobrý. Tak to je dobrý, ty vole. Mám rovnou Odyssey, no tak to je hustý. Dnes ti to nevyšlo. Asi, jo, počkat, ještě se na něj naučím Miracle Seed, protože to zvyšuje travní útoky. A... Tak. Ty už s nima bojuješ? Jo. Wow, já taky. Ale... Taky. Furfurou, ty kokos. OK. Dva furfurové, Tak to bude dobré. Odíš! Ale odíš, jsi poraženo. Evolvuje se mi Abria. Hej, já myslím, že ty nechceš Abru, že chceš Odyssey. Teda Odyssey do prdele Ralce. To mám já? No ale já myslím, že Matys má taky Ralce. Nemám. Jak to? Já nevím. Ty jsi schytal Ralce. A jo, počkej, a jo, mám ho. No, tak zruš Kadabru. Kadabru mám já, jsem si řekl, že jsem právě říkal, že budu mít já ty Abru. A vy si mám té Ralce, vole. No, ty jsi mi pak říkal, že se ho můžu vzít? Ne, neříkal. Já jsem nad tím přemýšlel, víš? Právě. Jo, a zas mi nic neřekl. Tak teď už to víš. No, promiň. Poison powder. OK. Prostě Kadabru schovej, tu jako mít nebudeš. Nech si Ralce, ale ten se umí vyvíjet do dvou forem. Do fighting a do psychic. Butterfly. Mám pocit, nebo tak něco, ty vole. Já nevím, prdele. Tak, já se dokouknu, ty si tady něco nějaký poky balí. Jo, no. Tady by něco... Tady by něco mělo být, totiž. Budík! Jako vážně? Budík? Awaking, to je proti... Jo, to je proti sleepu. Když někdo smíchu? Uspí. Aha. Já slyším proti smíchu. To byla hluchý. Cože? Tak to další perička, ne? Jo, berry. Aguav berry mám jedno. Máš nic? Ne, mám jedno. Okej.
Tak ještě koukneme dál, ne? Tady, co tady, jestli si tady něco vůbec, něco. Našli jste něco? Velký psí lejno. Velký špatný, velký špatný, jasně. Ale pokebal. Kde? Nezrabol. Kde? Tak máte s tím minule. Další pokebal. Ježíš, to je zase tahle ta blbost. Počkej, to tě jako dá i toho Ivosaura. To jsem se vždycky pobavil. No Ivosaur je Ivosaur. Ty vole. Ten matec bude hodně špatný, ty vole hráč, ty vole, když ty vole se umí vzít, ty vole. Hej. Jako. OK. Já to všechno porazím Frogadierem, mi to nedělá problém, jako no. Tam nechci, OK. Tak, já si myslím, že můžeme jít asi dál. Ne, tam to jdeme, ne, máte zpátky, jakože. Ale počkej, ne. Co a proč? Tak, protože já taky s ním bojuju. To není důležitý. To není vůbec důležitý, to je úplně stejně jako s Matesem tohle, co v podstatě. Takže je vyrážíme vlastně zpátky směrem, Mates. Já se vlastně chytím Odyše. Ne, nechytíš se Odyše. Čemu ti je Odyš? Nepijím, na okresu, hodím si ho po kerexu. Teď máš Ivysaura, ty vole. Já se hodím do po kerexu, jako... Ivysaur je to samý, co Odyš v podstatě, vole. Poison a grass, vole. Ale a já ho chci do po kerexu, jako tam mám Firewater. Kam se šli? Zpátky. Jo, počkej. Lexus, co? Já možná jo, potřebuji si vyhýlovat Pokémony. Není zač. Tak to bych měli, no. Matýsek se zabil sám od sebe, já nic neudělal. Fire, kde jsi? Můžu zpátky. Už ti tomu. Byla tebe houbo. Já ti nevidím. Jenom tady zkoumám jenom... Po okrajích. Ne, pojď, nic tam není, hele, nic tam není, pojď, ale tady je jako akorát tady akorát jeden pokybal na obrohu, to, jakoby. Ten už mám dávno. Tak výborně, tak můžeme jít na druhou stranu, kde by mělo být toho víc. A Matý se k ní se dostane, protože se zabil. Já jdu pokračovat dál. Já by mě zajímalo, co je potom tady to, co bude tady to potom, jakoby. Ale vypadá to fakt pěkně tohle. Jo, vypadá to pěkně. OK, máme tady nějaký challengery, koukám, už, ale... tady, už vidím. No tiny mushroom. Tiny mushroom, no jej, houbičky. Lulové. Ninkada no. Tady je akorát, no ale to nemám rád, takže. Tak já doufám, že tady s Fletchlingem, aha. Já myslel, že Fletchinder. Jsem se tak těšil, ty kokos, že to už je víš, starý, mám ono nic. Já nemám na toho, no, na vartorování žádný dobrý útoky, no, zatím. Je, tyhle, co jsem udělal. Já jdu healovat. Tak, jeden stačí, výborně. Tak, a hele, pokeball, další, let's go, XP. Bože můj, to prodám okamžitě, ty vole. Nesnáším takovýhle blbosti. Tak. Ty vago, zase z toho bude mít bordel. Z čeho? No těch věcí, nesmyslných. No teď já to prodávám. No já to taky prodávám, ale zase jako potom bylo problém chytnout tyhle ty. Co? No jako, že se nám potom zabugovalo na konci videa, jakoby minulého, že tam bylo to HM-ko. HM-ko, obchod. Ale... Abra se vyvíjí, hurá! Já jsem jít dřív. Jo, protože vole, jsi idiot a používáš ji v betlu, vole, když nemáš žádný útoky. Nepoužívám ji v betlu. Ka dobra. Vlastně jednička. Tak já by mě zajímalo. Actually by mě zajímalo, jestli také dobrá. Jako je dobrý nápad, jakoby...
jestli ji mám rovnou vyvinout, anebo ji jakoby mám prvně nechat, aby si nechala tyhle cty. Nějaký útoky jakoby udělat. Takže moment. Já se najdu toto. Já se jdu najít tadyhle ve svém Datadixu na mobilu. Tady, Kadabra. Tyve, ten Espur mě tady objíždíte furt, to je strašný. Tak, Kadabra má nějaký útoky, to je dobře. A Lakazam může se naučit útoky? Jo, může, takže tohle to je jedno. Takže tohle to fakt jedno. Okay. Má stejný útoky. Fire, pomůžeš mi vyvinout Kadabru? Jo, samozřejmě. Výborně. Takže potom, až se dostaneme do města, tak dáme vývin asi Kadabry na Alkazama. Hele, pokeball. O, paralýzí, ten se hodí. Tajná cesta. Tak, já bych se teda ještě podíval. Je tady ještě vůbec něco? Asi ne, takže asi můžeme jít dál, hele. Výhoda těch paralýzí je v tom, že můžeš může to skoro využívat na všechny pokémony. Skoro. Ale je to jenom na paralýzu. Na paralýzu můžeš dát na všechny pokémony. Jo! A už se ke mně nedostanou. Vítě sem nechcem. Už se ke mně nedostanou. A teď si zkus mě boxnout, jako jestli to půjde. Oba, mám jedno hápko. Jo, dobře. Tak, jdeme teda teďka ještě zpátky do města, do toho předešlého, do, jakoby, do toho, no, předchozího města. A pak, do toho. No, tady do toho, já potřebuji do pokémonské zřetelníky, že? Já potřebuji vyvinout Kadabru. Já jsem se jenom koukal, jakoby, jestli se Kadabra může vyvinout, aniž by uměla jakýkoliv útok, jestli, jakoby, se to, jestli se Alakazam může naučit útoky nebo ne, aby to nedopadlo jako s Cloistrem, když jsem hrál Pokémon Sun and Moon, jo. Tak, prvně vyhýlíme. A to dohýlím až potom. Tak. A jdeme na to, jo. Tady, Kadabra. Olbo, ne. To je čurák, vole, hej, ježišmarja, to je hajzlík toto. Já musím počkat, já jsem ho nechtěl evolvovat, jakoby. No pojď, ať si ho evolvneš ty. Yes, děkuji. A Kadabra is evolving a bude z něj Alakazam s dvouma těma hodíčkama. Je škoda, že to nemáš ten orb u něho. Alakazam! A už to máme ani a vocas mu zmizel, ne? Si říkám. Má dlouhý díla kníry, dvě lžičky a vocas už nemá taky. Let's go, Alakazam vypadá nádherně, upřímně. Co děláš, Matesi? Koukám. Na co koukáš? Ale tak čtu si. Tam můžeš udělat ty inventáři, ty vole. Okej, jdeme prodat ještě ty věci taky, to, co nechci, což je například X a tak a podobně. X-Speed, Tiny Mushroom, to je v podstatě k ničemu. A to je všechno, dobrý. A Nedball. Tak můžeme jít, hele. Ale počkej, já si ještě koupím rychle aspoň nějaké pokeboly. Ještě ty, a co to Aguo berry, co ty berry? To se nedá prodat, to se nedá prodat, ok. Tak jdej do čestky. Tak se já jsou do čestky, ok. Ale něčem potom budou. No jako oni k něčemu jsou, jakoby, no, oni přidávají, tři oran berry vím, že dávají, jakoby, hápka. Pecha berry budou nejspíš na poison, ale nevím, co jsou, k čemu jsou Aguo berry. To už se nespomenu. Tak, kde jste? Venku. Fire, pojď ven, jdeme ven. Jdeme ven, musíme pokračovat v našem putování. Matej zase běží napřed. Neběhej napřed, musím počkat na Fire. Ah, tady Fire, dobrý. Jdeme. Vyrážíme.
Vyražíme za Snorlaxem. Kolikát to vlastně bude, no? Tak 20. Víc si myslím, že nemá, jako myslím si, že nebude víc jak 20. Tak, kdo z vás se bude chtít chytit? Já. Snorlaxe. Jako já si ho chytnu, ale nebudu ho používat. Asi tak. Počkej, musíš čekat ještě. Máme flétnu. On si ode mě vzal tady ten fighter. No. Ode mě. A on bude jen na nich jakoby hrát, jo. Ej, můžeme normálně projít, what the f... Jaký divný. Playing start. Wow. Oh, level 15 Snorlax, let's go. Já jdu rovnou chytat, pokepalu, abych ho zabil Frogadierem. Já taky. Já se bojím, že bych ho zabil Frogadierem, hele. Trošku jakože... Ale, no, koho tady máme ještě vzadu? Chytek, dobrý to by šlo. To bude ten Furfrou, kterýho jsme asi zachránili. Počkej, vydrž Furfrou, já tady prvně chytím Snorlaxe. Tak, asi můžu vysávat. Yes. Yeah! Tak, poslední. Co to sakra vidím, mate, co děláš nad tím Snorlaxem? Co tam děláš? Já teď si asi jdete mu putovat se Snorlaxem takhle. To nemyslíš vážně, já ho zabiju asi. Já mám má červený, já ho snažím se chytit, ale nejde to, no. Takže já zkusím použít asi Ultraball. Ani Ultraball, Takže dáme trošku štvát, co si budem, no. Tím, jak to nechci chytit. Aha, dobrý, no. Já jsem ho chytil na první dobrou. Tak zkusím i Heal Ball. A to jsem ani nehyt. Ej, Heal Ball by mohl jít, jakože, protože toho vyhýlí, že jo? Ne, tak ne. Bože, co jsi na něj sakra použil, ty hajzlíku. Fluxury Ball. Já, Great Ball. Great Ball. Já jsem tak... Great Ball na první pokus. Už ty máš malý levely, vole, ty se nemusíš klidnit, vole, s útokama. Tak. A nevím, to je, co mám tady použít úplně na ohraní. On se prostě nechce chytit tady zlík. Používám. Ty krása, teď jsem mu fakt jako ubral do mínusu, ty vole. Tak, chyť se prosím. Fire, ty ho máš? Nemáš. Protože ho dodělal seed. Já ho mám, let's go, já ho mám. Ho dodělal seed, bohužel. Stan spory nechci, tak. Let's go. Mates? Mhm. Čau, plácem si. Čus. Hej, to je dobrý tohle, co ty kakas. On je stejně vysoký, mám pocit, ne? Jo. No jo, no. Tak, tady máme teda toho... Palace Owner. Kam jdeš, Mates? Kam se odcházíš? Vůbec jako... Ale on mi nic neříká. A jo, mě říká, hele. Yeah, I guess so still you're playing sounded better back in the day. A tak dále. Moje angličtina is very good. Tak, a nyní můžeme jít. Tak, a vítejte. Počkej, co, kde je? Kdo? Shona? Teď mluví? Ne. Já už ne. Nevidíte nikdo Shona? Já už nemluvím.
Já vidím, já jakoby slyším Seanu, že něco říká, ale Snorula Boss Sleeping. Rank Block? Co to je? To byl nějaký asi book. Co? Kde se máš Range Block? Jo, Range Block, to je potom na to, až budete, jakoby, tak tady se, tady, vzadu, nebo tady, jakoby, tak tady můžete množit Pokémony, přesně tak, tady můžete. Kupuju. Ne, nekupuj to teďka, ty vole. Nekupuj. No to koupil, že? Ne. Bože, Range Block je na to, abys tam dal danýho Pokémona a musíš tam dát jakoby druhýho Pokémona, ale musí být stejný Pokémon, akorát muž a žena. Jiné pohlaví. Jiné pohlaví. Jo, chápeš? Takže aby si mohl množit Pokémony, aby si mohl mít lepší Pokémony, třeba z náturou lepší a tak dále, tak musíš mít samozřejmě různý pohlaví, jo, toho Pokémona. O, malíř. Malíř. Malíř, kde jde s tebou bojovat. A zase Matez všechno vyžere, že jo? Já si budu chtít to Alakazama hodně, že by to vylevlit. Ježíš Maria, Matez, dělej. Má vůbec žádný útoky, to by to trvá, to je strašný, toto. No a tamhle máme vlastně další... O, už hraju, konečně, výborně. Sajdý. Hej, proč by to vzalo Charmeleona? Protože má zabitýho Frogadíra. Já mám zabitýho Frogadíra. Jo, když si ho zabil ten Snorlax. Jo, pravda, ty vole, já jsem to úplně zapomněl. Lulé. Tak aspoň si vylevlím Charmeleona, dobrý. Výborný, tak to bylo celkem jednodušší. Co myslíš, že ho, kde to jdeme, takhle mimo? Počkej, musíme počkat na Fajra, vždycky si musíme čekat. Musíme prostě čekat, co? Co jsi říkal jinak? A když skončíme to natáčení. Já myslím, že daleko, to daleko, ale ještě musíme projít toho tolik, ty kokos. Je prostě... Další. Hele, další ale. Fajty, jdeme fajtit, ale dobrý. Smeargle. XPDF jsem dostal. Kde máš XPDF? PDF, tady. Kde máš nějakýho... nějaký pokeball? Oba dva jsme si to vyměnili. Kde máš XPDF? Tady! Na to klikni. Jo. Dobrý. Gary. Tak co se to krásně vyměnili, že jo, Fajrem? Tak. No, já už mám oba. Výhoda toho, že mám takovou bajt, tak jsou frenčnutí. No jasně, no, to je... Já mám zase Dragon Rage. Nebo Dragon Breath, teďka nevím. Dragon no, on zase hodil Snorlax. Můžeš přestat bojovat s agresivním Snorlaxem už? To je fakt jako... Já s tím neboju. Strašný tohle, to fakt že je to. Rozeli, já tu nechci. Po odiše. Ty Vago, ta je taky psychická. Ne, není. Rozelie fakt není psychická. Teď asi to pletu. Rozelie je grass a poison. Stejně jako Bulbasaur nebo Odish. Tak, my jdeme sem teďka. Tady si můžeme něco koupit. Ježišmarja, to je nějaká blbost zase tady to. You're welcome to Battle of the Forum, but you run speed to choose to... Tady budou nějaký battly, no. A já potom... Aha, to jsou turnaje. Jo, to jsou turnaje. Jaký máte niky? Červený. Ježíš, sorry. Já bych měl mít tohleto. Cože máte? Co máte červenýho, nebo co? Tak. Co máte červenýho, nebo co? Niky, no červený máme, no. Ale já žena. No, tak to jdeš z fanklubu. No, co teď? No, teď nevím. Teď bychom měli jakoby tady nějak asi porážet všechny právě, že si myslím. Tak to bych nechal na jindy. To já právě vůbec nevím, jako jestli jako to má vůbec smysl, nebo jak to bude.
Píše vám to vůbec něco nebo? Ne, vůbec si myslím, že to nepíše. A tobě jo? Jo. Fakt? A proč to neřek, že ti tady co píše? Ah, bože můj, tak počkáme, až to dopíše, nebo jak? A co ti to píše? Pořád ti to píše? Jo. Co děláš srandu, ne? No a já si myslím, že to asi dneska ukončíme, protože očividně nevíme, co děláme a Matez už toho má taky prej dost, takže kvůli Matýskovi to teda ukončíme, no. Takže... Takže tak a... Myslíš, že na tebe nejde utočit? No nejde právě, no. Tak, počkej. Tak, výborně. Ukončíme to na Snorlaxech. Fire má smůlu. Nemá Snorlaxe. Nemáš na čem jezdit, ale zatím ještě, takže bohužel. No, takže... Takže čau. Takže pokud se mi nelíbilo, budu rád, že hodíte like a nechci, že zase uvidíme příště. U dalšího videa čistý můj čikrifně. Mějte se krásně, hobyšky s vámi a zatím. Čus. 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 A tak. Placák, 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 placák.